Málo kdo ví, že naše společnost Izolin Pravo provozuje městu školku a pronajímá vlastně celou tu krásnou budovu za 1 korunu ročně. Dále málo kdo ví, že jsme školku letos rekonstruovali a že jsme ji udělali tak nějak novou, jak má být podle pravidel, aby tam bylo hezky. Pojďme se podívat. Takže my jsme se zeptali paní Křičenský, která zastupuje paní ředitelku ve školce u nás u Izolitu, jak se vám tady líbí u nás, v naší budově a jak vnímáte ty rekonstrukce, které jsme provedli. Ve vaší budově se nám líbí úplně výborně, protože jsme tady obklopeni samými mladými dětmi, takže nestihneme ani stárnout, takže to tady krásně prosperuje. A co se týče těch oprav, vlastně v skutečnosti se dělali po venkovní straně, asi tak ze 2/3 budovy, a vnitřní straně teda si dá izolovat vestibul, šatna u dětí, celá tady ta přístupová chodba vlastně až ke kuchyni. Já doufám, že naše stavební údržba byla vstřícná. Velmi vstřícná. Jo. To byla velká pochvala. Spolupráce výborná na, ze všech, jestli údržba stavební, nevím jakákoliv, ta komunikace na, je na ně chváli. Dobře, jsme rádi. Takže my se ještě pojáme zvenku, protože i zvenku školka dostala nový kabát. To jsem chtěla říct taky, jsme ani neplánovali, bylo to příjemně překvapení. Tam jsme studovali vlastně až toto pro ty zprostaný ručtary, to je vlastně jakoby ta školka jakoby pro děti a tam to je provozní část, tam vlastně je kuchyní, sklady a tak dále, ale ten nákev se vlastně udělal úplně ve skutečnosti, ta budova byla pěkná. Ještě budeme dodělávat štít, tak. Protože jsme neměli plošinu, takže to teďka na jaře doděláme. Jinak já můžu říct, že je moc hezký a palec nahoru. Já se přidám.